Hezké středeční ráno z Brna. Máme 11. února 1:01 a už by měl být noční rozjezd na 5. Zimní autobusy odjeli, teď tady zbývají prostě všechny noční linky seřazené nástupy hlavního nádraží. A už to začíná, už to jede. První tam včera 92 na Halasovo náměstí, tady 99, ten 93, 98, Mariánské údolí, 94, Obřán, 97, Líčen, Rozbito, 91, Přeměsto, 89 Dělnický dům letiště, tady 96 a za ní 90. No, zvážil a to je všechno jižní severní stranu. Přijížděl tramvaje a já se tam budu podívat, že pojedu jedničkou do Pisárek. Z Brna za nádraží loučí tramvaják Renda alias Tram Drivers Senior. Mějte se hezky, mějte se fajn. Jdu se vozit na linku 2, teda na linku 10 a odpoledne na 2.